Dobré ráno, Helčo. Pomáháme s tím ale můžeme vidět i ty, co se nacházejí tady na kraji toho jižního. Když se tenhle typ kondenzátoru přepoluje, tak tam začne docházet k chemické reakci, která vevnitř v tom kondenzátoru vlastně způsobuje zvýšení teploty, zvyšování tlaku a potom může dojít k roztržení toho kondenzátoru, což je, to může být ale velmi nebezpečné. Když to uděláme řízeně, tak snad proběhne všechno v pořádku, i tady s touhletou ochranou, ale v elektronické praxi to může být velký problém, protože Modrá! Červená! Zelená! Tak se týká taky. No děj tak. Pokračuj. This is my day. And you take my worries away. Co? Stávej! Na to vstávat úplně nebude. Lehej, Probuď se! co se stalo? Jsou tam. Cože? Vodu. Vodu! Doneste Vodu, někdo vodu! Šup! Ale pohyb! Běžím. Zaminovali v okolí. A co se mnou? Takže my tady nejsme 2 dny a už nás zaminovali v okolí, jo? Tak to ne. Nenecháme to jen tak. Budete po družinách chodit a budete muset podminovat naše táboriště. Ano. Začíná 2. A ty nečumáme žmarek! Já bych rád, ale kamna nefungujou. Sebrali jste jim komíny. No oprav. K večeři chce mít valačenka. Já bych rád, ale... A to nemá vůbec... Jste snědli syrovou mouku. Zničení zde nájezdníků a všeho tady okolo, co nám zavázelo k tomu, aby jsme se posouvali dál a mohli tento zničený svět opět napravit a přivést do míru. Tudíž pozdvihněte své plecháčky a připijme si na naší novou zemi. Na zdraví! Na zdraví!
Citron 3 minuty, Majda 6 minut, Kačka 9 minut. 3, 2, 1, start. 1, start. Pojď, Kačko, pojď. Pět, 4, 3, 2, 1, start. Takže 5, 4, 3, 2, 1, start. 4, 3, 2, 1, start. Pět, 4, 3, 2, 1, start.